Zdar celý, já jsem Matanoj. Poslední dobou jsem moc nenatáčel, protože jsem byl nachcípanej, ale za tu krátkou dobu, za 3 dny, se mě povedlo vytvořit jednu, sice trošku divnou a jednoduchou věc. No, možná si pamatujete, před půl rokem jsem měl 330 odběratelů, což wow, za půl roku jsem nazbíral další několik tisícovek, což je fakt hustý a já vám za to děkuju. A jako ten speciál za 330 odběratelů byla hra jménem Purple Mission, což byla fakt blbá hra. Byla strašně nudná a za poslední 3 dny se mě povedlo vytvořit sice krátkou, ale zábavnější hru, která má i příběh. Teď vám tady pustím trailer. Ano, jak vidíte, je to další FNAF fanmade hra, ale tentokrát je zajímavější, protože je to vlastně upravený Foxy Fighters ze FNAF Worldu. Jde tu o to, že se vrátíš z nějakého důvodu Soul Dozer a vy ho musíte zničit, plus je tady pár takových dalších úkolů, které můžete plnit a můžete hrát za 2 postavy. Vlastně je to jako kdyby i pro 2 hráče, můžete na klávesnici ovládat 2 postavy, ale můžete si k tomu pozvat kamaráda a můžete hrát oba 2. Jak jsem říkal, hra je krátká, má jenom 10 levelů, taky podle toho, že by to zabralo jenom 3 dny, ale bavilo mě na ní pracovat a je fakt jenom malá pravděpodobnost, že tu hru trošku rozvinu a přidám tam pár dalších levelů, pokud se mě bude chtít. Nebo vytvořím úplně jenom další hru. Jinak teďka bych se chtěl teda spíš zaměřit zase na dodělání kolebu, protože ještě nemám svůj part hotovej, plus se zase vrátím za chvíli k tomu natáčení. Co víc k této hře říct, je jenom na počítač, není na mobily a nebude na mobily, protože prostě z Game Makeru studio, který mám zadarmo, nemůžu portovat na mobily, je to za prachy a já za to nehodlám utrácet, i když teda pro většinu z vás to bude smůla. No a tuto hru si můžete stáhnout na GameJoldu, v popisku videa budete mít odkaz a já už se na vás budu těšit u dalšího streamu nebo videa, takže se zatím mějte a čau.